Je tady ten stejný den a je čau, vítám z dalšího videa. Je tady stejný den a všimla jsem si až po chvilce, po videu, nebo někdy později, jsem si všimla, že tady u nás u rajčátka mě roste rostlinka, jako rajčátka mě roste jenom. Se omlouvám, to je, pracuji tam vedle našeho bytu. Takže, vidíte, toto je rostlinka. Takže mě to roste, to je dobře. Takhle hezky, no. Tady ještě rostou takový cancůrky různý. U kopru taky. Tady u těchto bylo ještě ne. Tady to je nový, tak tady taky ne. Ale jinak mě to roste. Takže dáme na miniaturu, tak to. A to bude konec videa. To je konec videa, dejte like a odběr a s váma loučím. Mějte se a čau.